No ty zase se koukáš na ty siliton skloky, prosím tebe. No nakonec, já bych to doporučila všem. Tak a vyzkoušíme si periodickou tabulku prvků. Tak třeba značka neonu. Roberte, víš to? Ne. Správně, Roberte. A schválně, jestli budeš vědět, třeba co se používá na barvení skla a keramiky. Co? Správně, Roberte, chemická značka CO, je to kobalt. A vyzkoušíme se schválně někoho jiného. Kdo bude vědět, třeba dáme něco těžkého. Značku zlata. Au! No ale, Roberte, tak nevykřikuj, dej jí příležitost jiným. Napište schválně, kdo jste tohleto věděli a příště zdarec.